Prosím, čelem po rodě. Usmívá, co bývá. Dámy a pánové, toto je kategorie nováček ženy. Ale přijde mi to, že jsou nějaký kvalitní, ty už určitě závodili, to není možný, to je nováček. Poprosím publiku, aby podpořili potlesky, protože to je nováček. Výborně, dámy, poprosím vás, nohy u sebe, pravou bok s vytočením. Děkuji. Pravou bok, zády po rodě, nohy u sebe. Dátky jsou prděl pěkně. Prosím, hlasy se odeberte dopředu, hlasy. Potom záda, výborně. Odech. Stále ty půlky klidně trošku. Tak. Děkuji. Pravou bok s vytočením. Pahně v klidu, zubivé. Zubivé. Penska tam bude. Děkuji. Čelen po rotě, prosím. Taky ty nohy. Ať to je vidět. Dámy, já vás poprosím, libovolná poza ze předu, prosím. A je ono. Děkuji. Libovolná poza z boku, prosím. Za to tu prdě, ať jsou ploušky. Zuby, zuby, zuby. Děkuji. Zády k porodě, nebo volná poza ze zadu, prosím. Prdel, prdel, a co proušky? Prosím, odberte si vlasy, prosím, dopředu, vlasy. Desítka záda, pecka. Děkuji. Pravou bok. A nebo volná poza z boku. Pojď nám proužky, pojď. To je ono. Děkuji. Čelen po rotě, prosím. A poprosím čtyři kroky do zemlu. Usměv.